Ze všech koutů České republiky se do Kostic předposlední srpnový víkend sjeli nejen motorkáři, ale také příznivci tohoto životního stylu. Bahenní party je totiž vyhlášený sraz, na kterém není nouze o zábavu. Ani letos nemohly chybět soutěže, závody Crash Cars a výčka plná kaskadérských kousků. Dneska začal program v jednu hodinu, tak jak vždycky výčkou, jeli jsme k tomu Hodonínu tam a tam bylo to kaskadérské vystoupení, byli tam tři kaskadéři, takže byl to adrenalin, bylo to dobré, povedlo se to všechno. Dá se říct, kolik motorkářů se účastnilo výčky? No já si myslím, že okolo 200 ke 200 to bylo. No. Už jsme měli teda i víc, ale i tím, že včera hodně byla velká bouřka, hodně lidí si to rozmyslelo, ani nejelo včera, takže měli jsme i víc, no ale dobrý, jsme spokojení. Potom, jak se všichni vrátí sem, tak tady pokračujeme tím hlavním programem, ve 4 hodiny tady byl ten Crash Car, tady ty auta. Je to takový spíš takový sranda, závod demoličních aut, není to žádné profesionální závody, je to jenom taková prostě sranda. Je to, kdo se přihlásí prostě, chce se to zúčastnit, tak se přihlásí a je to zábava prostě jenom pro ty motorkáři, je to taková změna, to na žádném srazu dneska už není tady ty závody, takže jezdí sem ti lidi i proto, no, že tady něco, co na jiných srazech už není. Pravidla, neupravené auta tak, jak jsou, to znamená žádné železa, žádné chladiče třeba navrch, někdy jako málo můžete, ale jinak nic, auta jak je z provozu. A jak byste zhodnotil dnešní závod, jak se vám jelo? Bylo to pecka, žádné auta jako v sérii, tak jak má být a jelo se pro lidi, že jo, já jezdím pro lidi. A jak dlouho už se tomu věnujete? Teď jedu asi zhruba 10 let nebo 11. Tady v Kosticích se účastníte pravidelně? Ano, každý rok jenom tady. Důkazem toho, že Crash Cars nejsou závody jen pro drsné muže, byla Kristýna Chudíková z Mikulčic. Jela jsem poprvé, nikdy jsem nezávodila takhle, jezdil brácha vlastně, ten mě k tomu dotáhl, jakože jsem jezdila jako divák, trošku mě to zaujalo a tak jsem přišla upustit páru, jak se říká, podívat se, zkusit si to, až se v 60. ohlídnu a tě na co koukat. Dělala jsem, co jsem mohla, emoce ještě pracuji, takže uvidíme s odstupem, ale bylo to dobrý, fajn, doporučuju. Dámy, pojďme jim to genderově trochu rozstřelit tady chlapům. Na Bahenku jezdí motorkáři a příznivci komunity z celé republiky, přičemž početnou skupinu tvoří hosté z Olomoucka, kteří jezdí každý rok. V programu každoročně, kromě soutěží a závodů, nechybí ani pořádná muzika, ale ta není hlavním lákadlem. Tím je sraz jako takový, protože pro mnohé je jedinou příležitostí se setkat s přáteli. Motorkářství, to je životní styl. A jak dlouho, kdy jste mu třeba propadl? Nevím, asi když jsem se narodil. Už tak brzo. Už jsem takovou tu třikolku, nebo jak se tomu říká. No, takový to kolo. A na jaké mašině jezdíte dneska? No tak dneska mám Indiána, no. A ještě mám Wildstara. Takovýho jako lepšího, oni všichni říkali, že ten Wildstar je hezčí, no, ale Indián je Indián. Já jsem tady po druhý v životě a je to strašná party, takže se sem určitě budu vracet. Já sem jezdím už 10 let, poprvé jsem tady byl, tak mě strhli z motorky a musel jsem tady zůstat, neměl jsem tady ani peníze, nic. A nakonec tady zůstal a jezdím pravidelně 10 let, nebyl jsem tady, nevynechal jsem ani jeden sraz. Měli byste si koupit motorku a určitě sem jezdit taky.